Dobrý večer, vážení přátelé. Už tady máme zase pondělí. Já, když jsem chodil do práce ještě, tak jsem pondělí nikdy neměl rád. Teď to je jinak, protože už mi je jedno, jestli je pondělí nebo neděle. Zkrátka a dobře, jsem tady pro vás, kromě soboty, každý den. A tak vás tady u pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí srdečně vítám a zdravím. A jenom chci připomenout, že telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý, ale nejdřív bych rád vám tady něco řekl. Možná se vám taky stává, to, co se stává nám, aspoň teda mně, stále častěji, a to je s tím, jak rapidně přibývá posluchačů Svobodného rádia, tak stejně rapidně přibývá i těch odpůrců, sluníčkářů a hlupáků, abych tak řekl. A množí se nenávistné maily, nenávistné SMSky a naštěstí telefonáty ne, protože přes den, když nejsem ve studiu, tak studiový telefon neberu, protože tady nejsem samozřejmě. Tak jenom bych měl pro vás, pro všechny radu. Kdyby se vám něco podobného stávalo a kdybyste dostávali na vaše soukromé maily nebo telefony podobné nenávistné příspěvky a bejžblepty a podobné, nevšímejte si toho. Tím, jak stále víc a víc lidí, řekl bych, poznává ten pravý stav věcí, tak tím více dostávají ti sluníčkáři a tyhle ty podobní chvilkaři dostávají strach. Zkrátka mají bobky. A tak se v podstatě jakoby odreagovávají těmi nenávistnými, hloupými a řekl bych i sprostými maily, SMSkami a vzkazy na různých diskuzích. Nevšímejte si toho, protože to je jenom výraz, že asi jim teče tlustý do tenkých. A podívejme se na jeden případ. Jistě se pamatujete na Milion chvílek a na pana Mikuláše Mináře, který zburcoval podobné sluníčkáře a hlupáky v akci proti legitimně, legálně a demokraticky zvolenému premiérovi a prezidentovi. Hlavně si dal za cíl, že musí odstoupit trestně stíhaný premiér. Teď jim sklaplo a už jsem zaslechl názory chvílkařů, když to odložil státní zástupce Šaroch a pražský státní zástupce Erazim to potvrdil, takže by to nemělo tak zůstat a že by měl vrchní státní zástupce Pavel Zeman vrátit stíhání Andreje Babiše znova do oběhu. Já musím znova a znova opakovat, Andrej Babiš není můj šálek kávy. Andrej Babiš nedělá pro tuto republiku nic dobrého, protože on na jednu stranu se veřejně prezentuje, že dělá něco pro český stát, český národ, a na druhou stranu se podívejte, jak vůbec nic nedělá jako premiér, ani jako předseda vlády netlačí na ministra vnitra Hamáčka, aby něco konal v tom neustálém přibývání těch migrantů tady u nás. Nikdo totiž, a já jsem se na to ptal poslanců a budu se znova ptát pana předsedy bezpečnostního výboru sněmovny, pana Kotena, bude to mít tady v týdnu ten pořad, tak se ho budu ptát, jak je možné, že ministerstvo vnitra pana Hamáčka vůbec nemá ponětí o počtu migrantů, kteří se tady u nás zdržují. A tím nemohu podporovat premiéra Babiše. Na druhé straně ale byl zvolen ohromným náskokem v legálních, legitimních a demokratických volbách.
nemůžeme už říkat o demokracii, co se týče těch stran, které se záhadným způsobem na poslední chvíli dostaly přes 5%. Ať už je to TOP 09, Lidovci, STAN, takže to, tam bych řekl, že to cinknuté bylo. Ale u Andreje Babiše určitě ne. Tam bych řekl, že kdyby to šlo, tak by mu radši ještě nějaký ten hlas odebralo. Tak. A teď si vemte. Dneska se objevila na mainstreamu informace, že primátor, pražský primátor, pirátský Hřib Satan, čelí obžalobě od člověka, který mu prodal dům s podmínkou, že mu umožní tam materiál, který odhadl na 500 000 korun, což je jakoby diskutabilní, to nikdo neviděl, on to tak uvedl. A že mu to primátor v podstatě nepovolil odvést, nesplnil ty podmínky té smlouvy a tak dále. A navíc, aby mu zamezil do toho domu přístup, aby si ty věci odvezl na své náklady, i když ta smlouva kupní byla jinak, takže tam vyměnil zámky. Tím, že primátor Hřib si je zřejmě vědom nedodržení této smlouvy, tak z toho soudního jednání vyplynulo, že nabízel tomuto prodejci toho domu v Kyjích, v Praze v Kyjích, že mu nabízel mimosoudní vyrovnání. Ovšem nabízel mu tak málo, že to ani nestačilo na pokrytí těch věcí, kterých v tom domě bylo, nebo ta hodnota, a které byly rozkradeny, protože ten dům byl zůstal prázdný a ti různí nenechavci se tam zkrátka nabourali a rozkradli to. Nicméně ten soud pokračuje. A teď jsme u merita věci. Zatímco pan Mikuláš Minář zvolal na Letnou na Václavák proti trestně stíhanému Andreji Babišovi ohromné množství lidí, tak nyní ti samí piráti na připomínku, proč tedy neodstoupí primátor Hřib, když je trestně stíhaný, obžalovaný, on je obžalovaný dokonce a stojí před soudem, tak jejich argument byl, ale když pan primátor Hřib ten dům kupoval, nebyl ještě v politice, protože to kupoval v roce 2009, tak není důvodu, aby odstupoval. A sakra, u pana primátora to platí, že když nebyl v politice, takže se to na politickou funkci nevztahuje, ale u premiéra Babiše to neplatí. Vždyť premiér Babiš žádal o dotaci 50 milionů na vyčleněnou malou firmu na Čapí hnízdo v roce 2009. A v roce 2009 taky nebyl v politice. Navíc byl ministrem financí pan Kalousek. A jak známo, všechny žádosti o evropské dotace kontroluje odbor, který spadá pod ministerstvo financí. Ale u pana Babiše vůbec nezáleželo na tom, že to bylo v roce 2009. U pana Hřiba to je důvod k tomu, aby nemusel se zodpovídat politicky. Tak tady z toho jasně vidíme, jakým způsobem si pan Minář, chvilkaři, sluníčkáři a vítači všeobecně a piráti, jakým způsobem si vykládají demokracii. Vykládají si to asi tak, že demokratické je to, co říkáme my, a to, co říkají ostatní a mají jiný názor, je nedemokratické, xenofobní, rasistické, neonacistické a já nevím, jaké ještě. Takže tady vidíte, jací lidé dnes se zásluhou neziskových politických organizací snaží rozvrátit náš právní řád. Protože jestliže je u jednoho člověka, který je vyšetřován pouze, on ani nebyl trestně stíhán, prosím, on byl jenom vyšetřován,
tak jestliže je to platné, i když to bylo v roce 2009, tak by to mělo být platné i u toho druhého, u toho piráta, pana primátora Hřiba. A tam to není. Tak tady vidíme, jakým způsobem se v podstatě vykládá demokracie v podání pirátské strany a vůbec toho demobloku a všech těch vilkařů a sluníčkářů. Je to něco neuvěřitelného, sprostého a řekl bych, že pro slušného člověka je velmi velký problém to označit slušným slovem. Teď vemu telefonát, přišel jeden, tak prosím, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, ano, slyšíme se. Lubor Pešek z Brna. Já se moc omlouvám, teďka se trošku ještě musím dosmát, protože to, jak jste řekl, tak to je prostě k smíchu, jako ten přístup těch pirátů, to snad ani nejde jako nějak komentovat. Ale každopádně, jenom chci potvrdit vaše slova, kterými jste vlastně začal dnešní program, kdy jste říkal, ať si těchto rýbalů nevšímáme. Jak dobře víte, tak já navštěvuji kanál pana Okamury, no a tam je spoustu takovýchto inteligentů, kteří mají aj víc účtu a oni tam třeba napíšou vždycky nějaký blbý komentář, ideálně pitomio a blablabla a potom už ani se nějak k tomu nevyjadřují, ale jenom čekají, nebo už tam asi se baví nad tím, kolik tam lidí reaguje buď prostě nebo i slušně, prostě oni tam jenom čekají nějakou reakci. No a já tam trošičku dávám podnět tady těmto lidem, hlavně ti, kteří tam píšou pravidelně, nevšímejte si jich, přesně tak, jak to říkáte teďka vy. A doopravdy, já tady tímto chci potvrdit vaše slova, že tito rýpalové, jim jde jenom o jednu věc, rozpoutávat nenávist, konflikt a ideálně se bavit nad tím, že podívejte se, SPďáci, jací jsou to vulgární hovada a tak. Ale oni, pokud nereaguje někdo na jejich článeček, na jejich komentář, který je vulgární vůči panu Okamurovi a který prostě nic neřekne k tématu, jenom doopravdy tam nadávají panu Okamurovi nebo někomu, tak pokud na to někdo nereaguje, tak za pár hodin napíšou znovu a píšou do té doby, dokud se fakt někdo nenajde, kdo aspoň nějak odpoví. A jim je jedno jak, oni už potom na to nereagují. Ale prostě jim jde jenom o to, aby tam rozpoutali konflikt, o nic jiného. Takže tady toto, já jenom potvrzuji vaše slova, pokud si jich nevšímáme, tím jich nejvíc naštveme. Je to přesně tak, ignorace je nejlepší. Ale pane Lubore, já bych řekl, že ještě jednu věc, oni nejenom, že chtějí rozpoutat konflikt, to taky, ale oni chtějí hlavně znejistit ti lidi, voliče toho SPD, a chtějí, aby ti lidé je přestali volit, protože se jich strašlivě bojí. Oni se bojí v současné době, když jim spadává jedna kauza za druhou pod stůl, tak oni se strašně bojí toho, že v podstatě budou vytěsněni na okraj společnosti. Podívejte se, kdo tady nejvíce škodí. Já bych řekl, že mnohem víc než celé ANO škodí ČSSD, protože to má opravdu ty nejdůležitější ministerstva zahraničí a vnitro. A to, co se tady připravuje, to, co se tady děje, jak v zahraniční politice, tak na vnitru, tak to předurčuje, že v příštích parlamentních volbách ČSSD už nepřekročí 5%. Stejně tak klesají preference TOP 09, Lidovcům, STAN a bohužel i další KSČM. A právě z toho mají strach, protože jsou to příznivci toho demobloku, že by najednou vypadli z parlamentu a už by nemohli dělat to, co tady dělají. Takže to je taky ten druhý důvod, a já ho zopakuji, chtějí znejistit voliče SPD a chtějí snížit jejich volební potenciál. To je úkol, který dostali a který oni plní. Proto říkám, nemá smysl se vůbec s tím zabývat. Já ještě budu za chvilku hovořit o dalším případu takovém podobném. No, já jenom, jestli ještě teda můžu trošičku, jenom pak už budu poslouchat, chtěl bych znát právě váš názor, budu poslouchat rádio, jenom bych chtěl ještě trošičku úplně z jiného koutku.
My jsme teďka s přítelkyní jeli do Prahy na muzikál Sestra v akci. No popravdě, nedoporučuji nikomu, ale o to nejde. Jde mi o to, jak jsme jeli. My jsme jeli vlakem a byla tam maminka s dětskem. Můžu vám říct teda, že s prominutím, to nemůžu říct nějak slušně, ale víc rozmazleného parchanta jsem snad ještě nikdy nezažil. On tam 20 minut kopal, řval na celý vagón. Nikdo ho, jako ani ta maminka ho nezatišila. Samozřejmě, jako nebylo, tomu děcku bylo tak 8 let. A nebyla to chyba té matky. Teda toho děcka, to byla chyba té matky, to byla šílená výchova. On si řval, že chce pořád hrát s mobilem. Ona jako byla furt proti. No samozřejmě, nakonec ustoupila a až v tom momentě se to děcko uklidnilo. Já bych chtěl znát váš názor na tady tuto z mého pohledu katastrofu, kde opravdu už od malého věku, kdy se tomu děcku podle mě musí nejvíc věnovat, protože v pubertě už mu nic nevysvětlí a v dospělosti už tuplané, tak v tomto věku oni to odbývají těma mobilama, tabletama a oni těm dětem takhle ustupují. A pochopitelně i to třeba i z obavy, že kdyby mu dala, já s tím problém nemám, já prostě říkám, kdyby mu dala dvě tři facky, děcko se uklidní a byl by klid. Ale potom se najde nějaký idiot, který začne řvát, že týrá děcko. Takže já bych chtěl znát jenom váš názor na tady tohle a budu poslouchat už v rádiu. Jo? Tak můj názor je, budu citovat učitele národů Jana Amose Komenského, který ve své knize Orbis Pictus, Svět v obrazech, psal o tom, že stromek se musí ohýbat, pokud je mladý. A ohýbání mladého stromku bez násilí není možné. A my jsme si to překládali jako škoda v rány, která padla vedle. Je to právě tím, že v současné době se 30 let tady propaguje, že jsou děti nedotknutelné, že mají bílou linku bezpečí, můžou udat své vlastní rodiče, že na nich páchají násilí. Dokonce si stěžovali a byli rodiče popotahováni za to, že nutili dítě, asi 12-leté dítě, kluka, aby jim pomáhal doma s uklízením nádobí. A to je přesně všechno velmi dobře propracované a cílené. A to je za prvé narušit normální chod rodiny, snížit autoritu rodičů, vychovávat tímto způsobem z dětí nikoliv děti k obrazu rodičům, ale k obrazu evropského občana. A tohle to všechno vede k tomu, a docela se to už množí, že právě z tohohle toho důvodu mnozí mladí lidé říkají, no já radši ani děti mít nebudu, protože bych se z toho musel zbláznit, když bych jí nemohl tomu děcku dát ani pohlavek. To je všechno jenom plánované, úmyslné a ty děti toho samozřejmě využívají a ty rodiče místo, aby se věnovali dětem, no tak jim dají ten telefon, ten tablet, ať od nich mají pokoj. Oni je nevychovávají, oni si ty děti kupujou. A pak se nemůžeme divit, že z toho vyrůstá to, co z toho vyrůstá. Ale za chvilku vám řeknu jiný případ. Tak a teď k tomu případu. Volal mi dneska náš dlouhodobý host, pravidelný téměř, docent Valenčík. A volá mi. Říká, představ si, dneska jsem si byl pro nový řidičský průkaz na tom příslušném úřadu, městském úřadu toho oddělení dopravních a správních agent. Tak tam přijdu k tomu okýnku, tam seděla taková mladá holka, docela hezká, a já jí říkám, že tam mám připravený už ten nový občan řidičský průkaz, protože ten starý skončila platnost. A ona tam na mě kouká, teď prosím interpretuji slovo docenta Valenčíka, a říká, já vás podle hlasu od někud znám, ale nedokážu si vás zařadit. A on říká, a nechodila jste náhodou na vysokou školu ekonomickou nebo správně ekonomickou? Teď řekl název té školy. Ne, nechodila. Ale od někud vás znám, ten hlas já znám. A pak najednou se rozářila a říká, já už vím, víte, odkud vás znám? Já vás znám
od pana Kapala ze Svobodného rádia, a vy tam taky mluvíte. A docent Valenčík byl z toho tak překvapený, že mi okamžitě zavolal a říkal, tak si představ, že i tyto úřednice na tom pražském obvodu, já nevím na kterém, poslouchají Svobodné rádio. Tak to je jenom zase druhá vizitka toho, že stále více a více mladých lidí začíná se jim otevírat oči, začínají se jim otevírat oči, začíná se jim rozbřeskovat. Zatím jsou to jenom takové ty ostrůvky, ale bude to čím dál tím víc, protože si ty mladí lidé, ty chytřejší mladí lidé si uvědomují jednu věc, vážení. Teď se nejedná o nás, kteří se jim snažíme zachovat a vybojovat ten svět, jaký jsme znali my. Ale oni si začínají čím dál tím víc uvědomovat, že se jedná o svět, ve které budou muset žít celý život. A otevírají se jim oči. A ještě jeden příklad. Já musím v první řadě velmi a velmi poděkovat Jindřichu z Tábora, našemu kamarádovi a stálému posluchači, a jeho synovi Jindřichu mladšímu, zvaného Henry. Jindřichové, otče a syne z Tábora, moc a moc vám děkujeme, protože jste nám vytrhli opravdu veliký, ale veliký trn z paty. My jsme dávali do studia protihlukové, nové protihlukové okno, aby to okno, aby ta okna byla v tom studiu opravdu hlukově co nejvíce zabezpečená. A protože máme studio kvůli hluku obložené dřevem, protože jak známo, dřevo pohlcuje vnější hluky, a ještě tam jsou takové vyspávky za tím ostěním, tak to staré okno se muselo vybourat a bylo to potřeba obložit znova, aby to k něčemu vypadalo. A protože to je odborná práce, která přesahuje moje manuální umění, nehledě na to, že ani na to nemám patřičné strojní vybavení, tak jsme usilovně scháněli firmu, která by nám to udělala. Ale nesehnali. Protože se nejednalo o práci za 10 000, ale o jenom obložení jednoho nového okna. No a tak se nám ozval právě Jindřich z Tábora, náš kamarád, pravidelný účastník našeho srazu. Jehož syn chodí, teďka navštěvuje, myslím, třetí ročník střední školy oboru truhlář. A oba dva Jindřichové se nám do toho v sobotu pustili. A byl to koncert. Přijeli v poledne, odpoledne to bylo hotové a udělali to perfektně. Takže pánové Jindřichové, jeden otec a druhý syn zvaný Henry, díky moc. Moc jste nám pomohli a jsme rádi, že mezi našimi posluchači je takhle skvělých lidí opravdu hodně. Například není to na jaře, se mi ozvali další dva naši posluchači. Přijel pan Stůj a pomohl mi rozřezat ty největší kusy dřeva, které byly opravdu, já jsem dostal letos, mi přivezli dřevo, jaké jsem tady za celá léta neměl, to byly metrové kusy, ani jsem na to neměl tak velikou pilu motorovou a taky mi přijeli pomoct. Takže toto jsou, prosím, pěkně posluchači Svobodného rádia. A já jsem velice rád, že pokud já mohu někomu pomoci radou něčím a tím, tak já to tak dělám. Zrovna dneska jsem psal radu jedné naší posluchačce, která si nevěděla s nějakým problémem, neuměla si poradit, tak jsem jí psal maila. A to je ono. My si přece musíme vzájemně pomáhat. A pokud si budeme vzájemně pomáhat, tak a budeme si navzájem věřit, nebudeme se podrážet, tak proto mají ti sluníčkáři z těch lidí, kterých je stále víc a víc, tak veliký strach. Takže to bylo jenom to, co jsem musel říct, protože my jsme byli se Soňou už nešťastní, protože žádná firma
nám to nechtěla udělat, že to je malinká práce, ať si to uděláme sami. No. Ten, kdo nedělá se dřevem, ten myslím jako a nemá na to ty patřičné strojní vybavení, které si přivezli sebou, tak se to dělá těžko. Takže ještě jednou, chlapi Jindrové, díky moc. A už se těším, až se zase sedneme a popovídáme si. Tak, a teď jsem chtěl ještě jednu věc. A to se týká té politiky. Víme všichni, že se zastavilo stíhání Andreje Babiše. A prezident republiky si udělal v podstatě z těch sluníčkářů a z těch polčáků, štětinu a podobných zvracejících zpratků, protože jinak se to nedá říct, srandu, když řekl, že jestliže vrchní státní zástupce Pavel Zeman podlehne politickému tlaku a zruší rozhodnutí státního zástupce i vrchního nebo i pražského státního zástupce Razima, takže dá Andreji Babiši abolici. A vypuklo šílenství. Dokonce pan europoslanec Polčák radil panu nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi, aby co nejvíc otálel s tím obnovením trestního řízení proti Andreji Babišovi, protože to, ten problém příroda vyřeší za něj. Europoslanec za STAN pan Polčák tvrdí, že když ten Pavel Zeman má 3 měsíce na to, aby v lhůtu, aby buď uznal, anebo pro porušení zákona obnovil řízení. A ten Polčák řekl, že když bude do posledního dne 3 měsíce čekat, takže se, že příroda to vyřeší za něj tím, že se toho prezident Zeman nedožije. Toto si lidé zvolili do Evropského parlamentu. Toto. To ani není člověk. To je v podstatě zrůda, která přeje někomu smrt. Je na tom stejně jako ten bývalý radní z ODS Lang z Jesenice, anebo ten idiot Pavel Novotný, starosta Řepory. Mimo jiné, podívejte se na to, jak ten Pavel Novotný je totální blb. On nenechá nit suchou na Číně. Nadává na Čínu jak smyslu zbavený. Ale je to zarytý a zuřivý fanoušek Slávie. Ale nevadí mu, že Slávie hraje skvělý fotbal, jenom protože tam Číňani nalili strašně veliký peníze, protože jim Slávie patří. Chápete tu jeho stupiditu? On na jedné straně nadává na Čínu, jak může, a na druhé straně vynáší do nemes, jak hraje pražská Slávie, a vůbec mu nevadí, pokud to vůbec ví, že Slávie patří čínské firmě, Číňanům. Tak to jsem chtěl jenom říct. Tak máme tady telefonát, já vás zdravím, Pepo. Taky zdravím, vážený pane Kapale, zdravím. A já nemám žádnou otázku, já chci jenom podpořit Svobodné rádio, hlavně vás, pane Kapale, protože lidi si musí uvědomit to, že když začínalo Svobodné rádio, tak jste říkal, že my, nebo vy jste převážně politické rádio, politické. Což znamená, že tady jsou fakta doložené, zveřejněné a tak dále. A za ty roky, které pro mě osobně jsou nevratné, jak prostě jsem se mě, hlavně vy, vážený pane Kapale, oslovil tím tou pravdou, tou jasný, že člověk se občas splete, nikdo není dokonalý, ale mě prostě Svobodné rádio oslovilo natolik, že jsem se probral z toho delíria z 90. let, který do nás hustili, a
Děkuju pánu Bohu a děkuju Svobodnému rádiu. Mám vás moc rád, pozdravuju celý tým a posluchače Svobodného rádia. Děkuju moc za to, že jste. Díky. Děkujeme, pane Pepo. My vás máme taky rádi, když patříte do té naší rodiny. Tak já ještě mám jednu velmi, velmi důležitou informaci. 12. října máme, jak jsme tady často avizovali, pátý sraz rodiny, přátel a příznivců Svobodného rádia v Motorestu nebo v restauraci na Velké Dobré. Jenomže oni nám tady krajský úřad Středočeského kraje zavřel silnici na to parkoviště k té hospodě. To znamená, vážení přátelé, že když přijedete na Velkou Dobrou, na ten kulaťák, tak ten bude, zatím je tam zavřený, já nevím, jestli do toho 12. října už to neotevřou, ale zatím to je zavřené k tomu na to parkoviště. Tak by se to muselo dát kousíček pod to parkoviště směrem na Kladno, asi 30 metrů, je takový rybníček a okolo toho je hodně parkovacích míst, tak tam by se ty auta museli nechat, protože na to parkoviště bychom se nedostali. Já jsem se snažil přes místostarostu Zdeňka to nějak urychlit, ale on říkal, že s tím krajem se nedá vůbec mluvit, takže pokud to tam nestihnou do toho 12. října, je to jinak plánované až do 2. listopadu, tak bych vás poprosil, abyste se tam podívali a postavili ty auta k tomu rybníčku, tam se jich vejde podle našich propočtů na 200, 300, to by mohlo stačit a museli tam ten kousek, ono to je opravdu kousek, dojít pěšky. Strašně nás to mrzí, vůbec jsme to netušili, tak jsme se informovali v té hospodě, jestli budou fungovat a oni řekli ano, počítáme s vámi, vařit budeme pro vaše návštěvníky a hosty, tady bude připravené menu a jsou tam už přislíbení docela významní hosté a já si myslím, že asi nejvýznamnějším hostem bude pro vás, pro všechny Tomio Okamura, který ve 13 hodin dorazí, ale bude muset v 14:30 nás opustit, protože v 15:30 má zase jednání v Praze. Takže všichni, kdo byste si chtěli popovídat s Tomiem Okamurou, osobně poznat ho, pozdravit ho, je to skvělý kluk, tak tam buďte na tu 13. hodinu, protože tam Tomio bude jenom do 14:30. A jinak tam bude samozřejmě další a další známí lidé. Věřím a pevně doufám, že se tam objeví i generál Blažko. Uvidíme. Tak a teďka bych vám rád přečetl, právě na to konto mi přišel mail. Dobrý den, pane Kapale, máte špičkové pořady ve vašem rádiu a vzácná slova od vás a hostů jsou k slyšení. Povídám kamarádům, ať si poslechnou vaše rádio. Snažím se nějak informovat lidi, ať otevřou oči, jak nám politici lžou, jak dochází k ničení suverénních národů, obyvatel a tak dále. Jsem volič SPD a také se o tom snažím mluvit. Lidi se mi smějou, že jsem blázen. A někteří mi ale udělají radost, že souhlasí. A zdá se mi, že nás vlastenců přibývá a to mi dává naději. Poslouchám vás, když mám čas a moji rodiče vaše rádio poslouchají každý den. Děkuji za vaše rádio, David Šaloun. Vážení přátelé, takhle to je správné. Takhle, já to říkám, už jsem to říkal několikrát. Musíme dělat to, tu tichou poštu, musíme o nás se bavit s lidmi. Já jsem se třeba dneska mi volal jeden náš posluchač a říkal, já jsem oslovil asi 30 lidí a jenom 3 mi řekli, ano, my si to poslechneme a z těch 3 nás 2 začali pravidelně poslouchat Svobodné rádio. Já říkám, ale to je správné. Tak to má být, protože ne všichni se chtějí nechat otevřít oči. Nebo jsou někteří, kteřím vyhovuje tenhle ten stav. Oni bydlí někde na malém městě, na nějaké vesnici a my jsme tady migranta neviděli. Tak v tom problém není, u nás nejsou. Ale ti 2, kteří nás poslouchají,
tak to řeknou dalším svým známým a takhle tou tichou poštou se to rozšíří. Pane Šaloune, děláte to velice dobře a děkuji vám za to. Tak a teď se podíváme na SMSky. Jen tak, otevřeme SMSky. Zdravím vás a mám dotaz, kde jste čerpal informaci, že Škoda Auto u nás neplatí daně. Mladá fronta ji za rok 2017 ohodnotila jako největšího plátce daně právnických osob 9 miliard korun. Mezi oceněné také patří největší banky ČSOB 4 miliardy, Česká spořitelna 3,6, Komerční 2,9, Raiffeisen Bank 1 miliarda, píše Milan. Nevím, který to je Milan, ale řeknu vám asi jednu věc. Podívejte se na zákony. Všechny firmy, které platí, tak platí daně v místě svého sídla, tedy ve Wolfsburgu. To, co vám tady říkají, tak to jsou nikoliv daně z příjmu. Tyhle ty peníze nejsou daně z příjmu. Právě proto Viktor Orbán udělal změnu zákona. A tyhle ty ČSOB, a žádná banka není naše, tak si to spočítejte, když já si teďka nevím kolik, ale Škoda Auto měla největší zisk z koncernu Volkswagen. A protože některé provozy, patří tam třeba španělský Seat do toho a další, tak byly ztrátové, tak ty zisky se přelívaly, aby se to vykrylo. Ale pokud já mám informace a potvrdil mi to, jak víte, i makroekonom Karel Janko, tak já si myslím, že Karel Janko tomu bude asi rozumět poněkud víc než pan Milan, tak ten mi to potvrdil, že ty daně ze zisku se platí mimo Českou republiku. Tak tady, co vypíše další. Hezký podvečer, pane Kapole, co říkáte na vyjádření europoslance Polčáka ohledně pana prezidenta? Existuje ještě hlubší dno? Tohle je přece něco neuvěřitelného. Nemohlo by se to nějak právně stíhat? Děkuji za odpověď, Petr z Rousínova. Víte, tady jsme měli ještě za prezidenta Václava Havla paragraf hanobení hlavy státu. Potom se to z našeho právního řádu tento paragraf jaksi vypustil. A já teď nevím, jestli to bylo ještě za prezidenta Havla, a nebo jestli to bylo už za prezidenta Václava Klause. Ale vypustilo se to. A to znamená, že dneska existuje právní možnost to stíhání, a to jenom jako dehonestace osobnosti nebo také pomluva. Jak vidíte, už pan prezident Zeman jednu takovou žalobu podala na radního z Brna, jméno mi vypadlo, který napsal, že prezident Zeman má rakovinu a do 3 měsíců zemře. Ta žaloba, ta se projednává a prezidentská kancelář jako odškodné na tom radním, říká, jméno mi vypadlo, tak požaduje 5 milionů korun. Kdyby měli stíhat všechny takovéto idioty, jako je pan Polčák, tak by se asi ty právníci prezidentské kanceláře zavařili. Protože ať už je to pan Lang z Jesenice, ať už je to Pavel Novotný, ať už jsou to piráti, kteří neustále urážejí a zvracejí, ať už je to Kalousek, Topka, celá Schwarzenberg. Víte, pan prezident je moudrý muž a ví, že takový Polčák si může kdákat, co chce. Stejně ho nikdo rozumný neposlouchá. Takže, pane Petře z Rousínova, stíhat by se to určitě dalo. Ale ptám se, má to u takového idiota, který opravdu padl až na dno mezi největší špínu politického dna, má vůbec smysl se s ním zabývat a jenom zásluhou českých voličů se dostal do europarlamentu. Abych se vám přiznal, já se divím voličům pirátů, stanu, lidovců, že ty lidi tam
vůbec volili. Takže divím se jim, ale je to jejich přání a vůle, takže tam tito lidé jsou. Tak podívám se na další SMSku. Pane Kapale, ono je to jednoduché. Já všem okolo říkám, poslouchej Svobodné rádio každý den o 7 večer. Tam dostaneš vzdělání a pravdu zadarmo. A ta nejhorší věta, kterou tam můžeš slyšet, tak to, vážení přátelé, je pro studie, pro dnešek ze studia Beta vše. Hezký večer, Lubor Pešek. Děkuji, Lubore. Je to vtipné. Tak další SMSka. Dobrý večer, poslouchám a připojil bych. S otcem se nám bohužel vztahy pokazily, ale nikdy jsem ho neměl méně rád a do konce svých dnů bych mu nevyčetl, že mi občas nějakou střihnul i výprask byl. Většinou to mělo důvod a kdo ví, co by ze mne bylo bez toho občasného usměrnění. Také sousedi mě povoleno. Táta řekl, přiveďte ho a já mu to vysvětlím. Stejně ve škole, když jsme lumpačili. A jako kluci jsme svatí nebyli, snad z většiny z nás vyrostli slušní lidé, píše Jirka Pardubice. Jirko z Pardubic, máte naprosto stejné zkušenosti jako já. Můj otec byl velice moudrý muž. Velice moudrý muž, moc mi toho dal. Nehledě už jenom to, že mě od mých 3 let učil číst. Já jsem šel do školy a díky mému otci jsem si četl knížky. A můj otec byl na druhou stranu velmi, ale velmi přísný a nešel pro vejprask daleko. A já jsem mu vždycky říkal, když jsem něco provedl, tak jsem mu vždycky říkal, tati, radši mi nařeš, ale jenom mi prosím tě nedávej domácí vězení. Protože pro nás bylo největší trestem domácí vězení, že jsme nemohli jít mezi kamarády ven. Ale, znova říkám, nešel pro facku, pro pohlavek daleko. A já věřím, že z nás, který s mým bratrem vychoval, slušné lidi. A já jsem měl to štěstí, že jsem měl 2 dcery, takže ty se vychovávali podstatně lehčeji. Nicméně i obě 2 moje dcery jednou dostali na zadek. Zasloužili si to. A bylo to kvůli, byli ve velmi mladém věku, přišli velmi pozdě domů, mimo naši domluvu. A do dneska se o tom bavíme, jednou jedinkrát. Ale oni ze mě měli takovej vítr, protože jsem byl přísnej, že tam to, řekl bych, ty fyzické tresty nemusely být. Oni vždycky říkali, tati, ty se trošku zamračíš a my už máme strach. Takže ano, vychoval jsem z nich velmi slušné lidi, z obou dvou. Mají velmi dobrá manželství, už jsou to taky dámy ve středním věku. Mají skvělé děti a skvělé pravnoučata. Takže já jsem přesvědčen o jedné věci, že pokud se nevychovává spravedlivě a přísně, včetně trestu, nemusí to být rákoska, ale včetně trestu, jak říkám, pro mě byl největší trest ten domácí vězení. Tak z těch dětí, které rostou jako dříví v lese, z těch nic slušného nevyroste. To si myslím já. Tak máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr Lust u telefonu. Zdravím. Pozývám se po dlouhé době. Ano. Já chtěl jenom drobnost k těm daním, jo. Tak nevím, jestli tady odvádí nějaký daně. Určitě tady odvádí daně jako podnik Škoda, koncernový podnik Volkswagen, a to jsou pouze daně z vyplacených mezd zaměstnanců. No jistě, ano, to já už jsem říkal. Jo, to jste říkal. No ne, teďka už jsme to říkali s Karlem Jankem, že oni tady odvádějí daně pouze z vyplacených mezd zaměstnanců, sociální a zdravotní. Daň ze zisku se platí v Německu ve Wolfsburgu. No a oni mimo to jenom, že ještě odvádí ty daně ze zisku do Wolfsburgu, tak oni odvádí další prostředky jako za placené služby matky, která jim poskytuje různý školení a různý jiný poradní věci, tak za to platí taky a tím vyvádí ještě další peníze z toho zisku. Ano, ano. To jsou ještě další velký prostředky. Takže to je všechno, co jsem chtěl Díky.
říct. Budu poslouchat dál. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. To je přesně ono. Znova zopakuji. Tady se musí platit daně z vyplacených mest. A ve Škodovce nejsou zrovna mzdy malé. Průměru asi přes 30 tisíc tam mají. Za prvé. Za druhé platí všechny tyto nadnárodní koncerny. Včetně bank. Sociální a zdravotní za české zaměstnance. Zisky zdaní ve svých mateřských zemích. A toto změnil Viktor Orbán, který udělal zákon, odsouhlasil mu to parlament, že nadnárodní koncerny, které nemají sídlo v Maďarsku, smějí vyvádět pouze 10% zisku. Ostatní musí reinvestovat a danit Maďarsku, aby ty peníze z Maďarska neodcházely. A jak jste slyšeli, nebo jestli si to pamatujete z našich vysílání, když byl premiér Babiš na koberečku Merkelové, tak když mu Merkelová říkala, že bychom měli zvýšit na 2% HDP zbrojení, tak když to samotné Německo vůbec nemá v úmyslu, tak Andrej Babiš, a uniklo to do mainstreamových médií, prohlásil, že každý rok z České republiky odchází sakum prásk dohromady, se vším všudy, se všema daněma, poplatkama 800 miliard až 1 bilion korun. Znova opakuju, to říkal premiér Babiš, 800 miliard až 1 bilion korun každý rok odchází z České republiky ven. Tady se vygeneruje zisk a jde ven. Takhle, prosím, se drancovaly kolonie. A jde to většinou do Německa. Takže my jsme pouhou kolonií Německa. Tak. Tady vemu. Je, tady ještě mi píše něco. Zjistila Soňa. Takže. O tom hanobení hlavy státu bylo, díky Soničko, bylo vypuštěno z našeho právního řádu v roce 1997. To znamená, když byl na konci svého období Václav Havel, mám takový dojem, protože od 98. do 13. Ne, Klaus tam byl 10 let a končil 13, takže 2003, no bylo to za Havla, takže tak tento vypustil, ano. V roce 1997 bylo to hanobení hlavy státu z našeho právního řádu vypuštěno a já bych se moc přimlouval, aby bylo opětovně zařazeno. Tak tady, pojď mi podvečer, pane Kapale, kdy znovu pozvete pana Hinka Blaško, a jen tak pro informaci jsem se v neděli na jednom hokeji od kamaráda dozvěděl, že začínají mít problémy se zakázkami na listopad, prosinec a tak dále a pracují převážně v montovnách. Zdravím, Michal z Brna. Já teď ale, Michale z Brna, nevím, kdo má problémy se zakázkami na listopad. Jestli ten automobilový průmysl, to se dalo čekat. Protože já jsem včera četl někde, že už se začíná projevovat i v západní Evropě první náznaky té všeobecné světové finanční krize. A jak už jsem tady několikrát říkal, tak vždycky se to projeví, nejvíc se to projeví na tom odvětví, kterého se lidi nejvíc můžou zbavit. A to je nákup nových aut, když nebudou mít na jídlo, že? Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Podařilo se vám kontaktovat pana poslance Foldinu a vystoupí případně ve Svobodném rádiu? Děkuji za odpověď a vaši skvělou práci, Zuzana, Pardubický kraj. Paní Zuzano, kontaktoval jsem pana poslance Foldinu, dohodli jsme se na datu vysílání. 10 dní předem jsem ho požádal o skypovou adresu, protože on řekl, že z Ústí nad Labem sem nepojede do studia. A tak jsem ho požádal a on mi řekl, že si to musí nechat zajistit, tu skypovou adresu, že mi dá vědět. Nedal a den před plánovaným 14 dní plánovaném a domluveném termínu mi napsal SMSku lakonického znění. Musím plánovaný pořad zrušit z důvodu techniky. Toť vše. Takže
Já jsem mu odpověděl, že mi je to líto a jestli to budu mít v pořádku, ať se ozve, neozval se. Já se doprošovat nebudu. Dobrý večer, další telefon. Dobrý večer, pane Kapele, tady Otoman Zlínský. Zdravím. Pane Kapele, prosím vás, já jsem přeslechl jméno toho předešlého volajícího, pohlasem mě byl povědný, byl to pan Luft. Ano, byl. Já už si vzpomínám, ano, já ho znám, on se, to je ten, co se chválil panu VK na svobodném vysílači, že ho zklamalo SPD a pan Okamura a v dalším pořadu zase děkoval dalšímu moderátorovi za to, když tam bylo uráženo SPD a pan Okamura. Už si vzpomínám, to je dobrý vlastenec. Hmm. Tak děkuji moc krát za pěkný pořad a dobrou noc. Dobrou noc a já děkuji za informaci, já to nevěděl, protože já svobodný vysílač neposlouchám. Pořádku. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak díky za informaci. Tak další. Tady mi píše znova náš spolupracovník Luboš Aimut. Zákon o hanobení prezidenta republiky zrušili už za Havla. Důvod byl tlak světových novinářů na tento zákon, podle něhož byl odsouzen důchodce z Olomouce za hanobení Havlova otce a strýce Miloše ve věci aktivní spolupráce s gestapem. Dubomír Aimut. Díky za informaci, já o tom vím, ale nebyl jsem si jistý právě, kdy to bylo zrušeno. Co se týče té aktivní spolupráce, tak já jsem se dokonce dočetl někde v nějakých materiálech, že strýc, po kterém potom zdědili tu Lucernu a Barandovské terasy a to, tak ten měl Barandov, ten strýc, tak myslím si, tak ten byl aktivní spolupracovník opravdu gestapa a dokonce s jeho zásluhou přišlo několik lidí do koncentráku a zahynulo tam. Takže díky za informaci. Tak, tady mám další SMS-ku. Dobrý, ježišmane, teďka mi to uskočilo. Dobrý večer, pane Kapele, máte úplnou pravdu. Rodiče, aby se báli vychovávat své děti. Však se to projevuje všude a v mnoha směrech. S jednocením by rodiče měli platit méně, asi díky i fondům EU. Má to jeden háček. Nebudou o děcka pečovat jen v rámci potřeb péče, ale už je tam budou i ovlivňovat názorově, to znamená ty školky, jesle a tak dále. A to ve věku, kdy děcka vnímají maximum. Má to platit snad až od roku 2021. Třeba do té doby to vyšumí. Jinak má ministryně paní Maláčová nějaké problémy v účetnictví, skládal NKÚ, píše Iva. Ano, jsou tam nějakých, myslím, že 13 miliard tam lítá ve vzduchu, ano. Slyšel jsem to. Takže ona chce v podstatě, ta Maláčová, ty dětské skupiny, které v podstatě dělají i jednotlivci, soukromníci, za peníze samozřejmě, tak to chce přejmenovat na jesle, aby tam ty děti rodiče dávali, protože podle norského Barnevernetu a podle nového světového řádu děti nepatří rodičům, ale státu. A stát má právo a povinnost je vychovávat k obrazu svému, to znamená, aby se z nich nevychovávali Češi, Slováci, Moravané, Slezané, Norové, ale euroobčané. A právě na to by měly sloužit takovéto výchovné zařízení. Takže máte, paní, opravdu je to tragédie, ale já se obávám, že ta klesající porodnost bílé Evropy tak je zaviněná právě i těmi problémy, které se na ty rodiče valí. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač východní Čechy, Jaroslav. Já jsem nechtěl volat, ale nedalo mě to. Musím reagovat na toho pána, který volal předtím, jako co mu je potom žalobníčkovi, proč žaluje jako na pana Lufta, to pan Luft nemá svůj názor, nemůže mi, to každý musí pana Okamuru milovat a to se nemůže vyjádřit podle svého názoru, jako tohle nechápu, to už je za hranou taky, to je jak nějaká modla mi to připadá, pan Okamura SPD, tak snad se může vyjádřit,
každej podle toho, jak to cítí. Mě třeba taky pan Okamura v mnoha případech zklamal. To jenom jsem chtěl takovouhle poznámku, aby se ten pán jako trošku zamyslel prostě takhle žalovat na někoho, jak nějaký práskač. Takže můžu mít otázku já na vás? Můžu mít já otázku taky na vás? Ano, ano, mějte. A myslíte si, že pan Luft potřebuje, abyste mu dělal advokáta? Myslíte si, že pan Luft je nesvéprávný člověk, aby se nedokázal obhájit sám? A nepotřebuje, ale já jsem... No bez... tak já nechápu, prostě proč se vám to, jestli se vám to nelíbí, to mě... tak je to věc pana Lufta. Už mě to taky někdy leze krkem, prostě taková, že se nesmí jakoby o SPD skoro nic říct špatného nebo skritizovat. Jestli se vám nelíbí SPD, já vám to neberu. No já jsem je volil, já neříkám, že jsem jejich volič, ale prostě takový nekritický, jako jak kdyby to byl nějaký, já nevím, prostě pan Okamura, že by se po něm nesmělo nic říct, ani špatného nebo skritizovat. Vy si myslíte, že po Tomovi Okamurovi se toho, to té špíny píše a říká málo? Já bych řekl, že to je přesně naopak. Panu VK taky říká spousta špíny třeba. Víte, já nemám rád, abych se vám přiznal, když se hovoří o někom, kdo tady není, kdo vám nemůže reagovat. Pan Otoman Zlínský projevil svůj názor, já jsem řekl, že to neposlouchám, poděkoval jsem mu. Vy jste řekl svůj názor, máte na to právo. Takže asi tak. Nashledanou. Tak ano, každý má právo říct svůj názor. Já jsem ale přesvědčen o jedné věci, že by si měl každý to vyřídit s člověkem, proti kterému co má a nemá to vyřizovat přes nás, přes rádio. To je můj názor, protože nám a našim posluchačům všem osobní takovéhle názory jsou v podstatě půtna, že? Tak další telefonát, prosím. Haló? Haló, slyšíme se? No, tady znovu Petr v tu telefonu. Tak já bych nechtěl reagovat na pana Zlínského v žádném případě. Já bych se chtěl teda obhájit a chtěl bych říct jednu věc. Vy sám, pane Kapele, víte moc dobře, že já jsem od samého začátku úplně, ještě vy, když jste byli spojený s SVCS, tak jsem, a potom v rozchodu, na který máte, jste měli důvody a právo, jsem vždycky říkal, a ve obou rádiích, který poslouchám dodnes oba, každý to rádio má svůj nějaký spektrum vysílání svých témat a tak dále. A nikdy jsem neřekl nic proti ani jednomu, ani druhému. Nikdy, jestli pan Zlínský to někde slyšel, tak to teda není pravda. Nikdy jsem nikdy neřekl na rádiu, že nevěřím, že mi zklamalo SPD. Nikdy v životě jsem to neřekl. Mm-hmm. Samozřejmě, že sleduju všechno, dělám si svý úsudky a to si sám v sobě posuzuju a dělám si z toho výstupy a názory a přesvědčení. To je všechno, co jsem chtěl říct. Takže, ano, já jsem rád, že jste zavolal. Právě proto jsem to o tom mluvil, že by se směl zavolat vy, takže díky, že jste zavolal, pane Lufte. No, tak... Dobře, jinak samozřejmě poslouchám vás i je a nemám žádných vyložených nějakých negativních reakcí. Ale takových vás je víc a máte na to právo, samozřejmě. Tak. Jako mě to vůbec nevadí. Takže všechno vůči vám, vašemu rádiu, všechno v pohodě, máte svý bezvadný pořady a to je všechno, co jsem chtěl říct. Díky moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, další SMS-ku vemu, ale nevemu. Vážení přátelé, dovolte mi, abych si dal teď 10 minut přestávku, protože se musím jít trochu napít, dáme si trochu muziky a ono přece jenom 2 hodiny tady hovořit náročné. Dáme si teď 10 minut přestávku. Tak, už jsem se trochu napil, občerstvil, jsem tady zase zpátky. A já tady pro vás mám, vážení přátelé, záznam té demonstrace za rodinu. Tak dělá to pro nás Zdeněk Chytrá, dělalo se to minulý, nebo ta akce se konala minulý týden v sobotu. Bohužel to nemělo velkou propagaci,
na rozdíl od Slovenska, kde tam bylo několik tisíc lidí demonstrovat za klasickou evropskou rodinu. A Zdeněk nám slíbil, že to pošle, bohužel to nestihl, takže to musím pustit až teď. Takže teď si vyslechněte krátkej úvod Zdeňka Chytry a potom rozhovor s Jenou Janou Jochovou Trlicovou, organizátorkou toho pochodu za tradiční rodinu. Takže pouštím tam ten úvod Zdeňka Chytry. Krásný dobrý den, vážení posluchači. Zdravím vás z Palackého náměstí. Dneska máme sobotu 14. září a jsme na akci zvané Pochod pro rodinu. Pochod pro rodinu je pořádán spolkem Aliance pro rodinu a jsou zde zastoupeny i další spolky, jako například Tradiční rodina. Právě jsem před chvílí viděl se tady mihnout například pana poslance Foldinu a jsou tu zastoupeny tedy i různá média, je tady i například TV Prima. Za několik málo minut začne hlavní program zde na Palackého náměstí. Potom, až řečníci domluví své projevy, které budou směrovány kriticky k Istanbulské úmluvě například a i samozřejmě k manželství pro všechny, tak se pochod vydá na kampu, kde je připraven další program, a to jak pro děti, tak i pro dospělé. Je tam připravený koncert, jsou tam připravené dětské atrakce a další záležitosti, takže dnešní den bude určitě velice zajímavý. Takže vážení posluchači, já tady mám organizátorku dnešní akce Pochodu pro rodinu, Janu Jochovou Trlicovou. Ty jsi, Jani, i předsedkyně Aliance pro rodinu. Kolikátý ročník už tohodle z toho pochodu děláte? Tak tenhle, v tomhle formátu je to už čtvrtý ročník. Předtím ty dny, nebo ten pochody pro rodinu probíhaly vlastně od té doby, co existoval Prague Pride. Ale my jsme to uchopili trošičku jinak, takže v tom jiném uchopení je to čtvrtý ročník. Tématy toho dnešního ročníku byla Istanbulská úmluva, manželství pro všechny a samozřejmě podpora tradičních rodin a tradičního manželství. Vy proti tomu samozřejmě proti ratifikaci Istanbulské úmluvy i proti uzákonění manželství pro všechny dost hlasitě veřejně vystupujete, hodně to kritizujete. Je něco novýho teďkon, co se týče těch legislativních změn? Tak co se týká toho manželství, tak tam se to zaseklo ve sněmovně vlastně před ukončením prvního čtení. My si osobně myslíme, že to tam takhle zaseklý ještě nějakou dobu zůstane, než poslanci budou chtít to projednávat, protože myslím, že i ty zastánci zjistili, že to téma není zdaleka tak, jak říkala ta skupina Jsme fér, že by ta většina veřejnosti byla pro. Myslíme si, že z toho důvodu i zastánci manželství pro všechny ve sněmovně budou opatrnější v tom prosazování těchto plánů. Co se týká Istanbulské úmluvy, tak tam je situace jiná. Tam vlastně paní poslankyně, paní doktorka Válková za ANO uchopila znova toto téma, otevřela ho a pravděpodobně si myslí, že jiným překladem Istanbulské úmluvy z ní zmizí ty sporné pasáže a že jako nebude nic bránit jejímu přijetí. Tak tady v tom si myslíme, že teda je to špatně. Myslíme si, že paní poslankyně Válková v tomto veřejnost přesvědčit nemůže, že ty sporné pasáže jsou už v tom anglickém textu a jako jiný překlad do češtiny tam z toho ten gender prostě vypadnout nemůže, takže doufáme, že tato její snaha nevyjde, ale pravděpodobně ona se bude chvíli teď snažit, aby tedy to prosadila. Takže musíme vytrvat v tom, že budeme poslancům a vlastně ostatním zákonodárcům říkat, aby tohle brali v patrnost, že Istanbul není v pořádku a že předcházet násilí se dá jinými způsoby. Jedním z takových úplně nejčastějších dotazů zastánců manželství pro všechny je ten, jak teda uzákonění manželství pro všechny ohrozí tradiční manželství a tradiční rodiny.
No jestli je, to je taková jejich oblíbená otázka. Ono se na ní neodpovídá úplně dobře, protože prostě je položená tak, že vlastně je položená špatně, že? Ono jako samo o sobě neohrozí, ale to, co se vlastně stane, je, že všem dětem, které budou chodit do školy, se bude říkat, že vztah muže a ženy a vztah dvou lidí stejného pohlaví je na úplně stejné úrovni, že můžou být rodiči jednoho dítěte a vlastně redefinice manželství znamená redefinice rodičovství a to je to, na co naše Aliance upozorňuje. Prostě my nemůžeme redefinovat manželství kvůli dětem, protože děti mají právo znát své rodiče a manželství je vždycky o dětech, i když máme bezdětné páry, i když máme manželé staršího věku, kteří uzavřou teda manželství v neplodném už věku, tak to přesně jsou výjimky, které potvrzují pravidlo. Jako kvůli těmto výjimkám prostě nemůžeme říct, že je to jedno. Není to jedno. Já jsem četl, je to 3 dny dozadu, na stránkách jedné české reprodukční kliniky vlastně takovou definici surogátního nebo teda náhradního mateřství. A oni tam vysloveně píšou, že vlastně ten proces toho surogátního mateřství se využívá jenom ze zdravotních důvodů a je to forma léčby neplodnosti. No přesně tak, je to forma léčby neplodnosti a tak by to mělo zůstat. Jenomže u párů dvou osob stejného pohlaví nejde o žádnou léčbu neplodnosti. Ti lidé se dobrovolně rozhodli, že nebudou mít pohlavní styk s osobou opačného pohlaví, tudíž jsou neplodní prostě z tohoto důvodu. A možná i neplodní jsou, jako u nich to není léčba neplodnosti, to je prostě protimluv. Tak a poslední dotaz mám, co plánujete teďkon dál? Tak plánujeme pořád dělat osvětu ohledně manželství, protože ono to zní blbě, ale my pořád opakujeme takové jednoduché věci, jako že rodina je táta, máma, děti, že manželství je vztah muže a ženy, no a v tom budeme pokračovat. Prostě musíme to asi opakovat, dokud se ten svět zase nevrátí do nějakého normálu a nebudeme tady chtít ty věci úplně zničit nebo rozvolnit nebo tak nějak. Skvělý, tak jo, děkuju moc a držíme palce. Díky. Tak, vážení přátelé, to byl záznam rozhovoru Zdeňka Chytry s organizátorkou pochodu za rodinu. Říkám, bylo tam ještě natočených víc materiálů, ale zabíralo by nám to moc prostoru a navíc já jsem odmítal, nebo odmítám tady pouštět pana Kuberu, který se tam, tedy předseda Senátu, který se tam velice hodně angažuje a na druhou stranu je to právě on, který udělal, co by primátor, z Teplic arabské město. Protože kdyby nebylo primátora Kubery, a který samozřejmě ovlivňuje městskou radu, co se týče názorů nejvíce, tak by se tolik nedávalo prostoru a možností těm muslimům, kteří například tam okupují některé části parku, kam nesmějí místní obyvatelé už venčit psy, protože si to muslimové nepřejí. Já si to nedokážu představit, jak mohou zakazovat městskou vyhláškou ten magistrát Teplic místním lidem chodit do kteréhokoliv parku, jenom protože se tam nacpali nějaký vetřelci a ti vetřelci mají prachy, takže se jim vyhovuje. Já si to představit nedokážu a právě proto pan Kubera tady u nás zkrátka nikdy nezazní. Tak, teď se vrátím, když se vrátím k SMS-kám, k jednomu mailu. Já ho přečtu celý. Dobrý den, pane Kapale. Po víkendové návštěvě Brna jsem byla zděšená. V centru jsem potkala dva mladé kluky, co se vodili za ruce. V šalině zase mladou dívenku, tak 11 let, v muslimském šátku. A z toho jsem tedy byla velice zděšená. V Brně potkávám zašátkované muslimky, ale ještě jsem neviděla zašátkované holčičky, jako tady tu 11-letou asi. Vystupovala poblíž mešity a halal prodejny, takže zřejmě šla i s dalšími na shromáždění. Bylo mi hrozně moc líto. Toto by mělo být u nás vážně zakázané, ač sama nemám ráda zákazy. Já jsem jenom měla strach, aby také nebyla obřezaná.
a hlásím kebabárnu v Letovicích. Už je tam od loňského léta a není moc často otevřená, jen někdy na večer. Ale jezdím kolem jen občas. Nešla bych tam ani za nic, ani celá naše rodina z principu. Moc vám děkuji za vaši práci a přeji mnoho sil. S pozdravem, Adéla z Brna. Takže díky za informaci a je to právě ta tragédie. Z toho mailu mě vyplynulo, že ta holčička byla Češka, teda muslimka, ale Češka. A to je opravdu největší tragédie. Protože v 11-12 letech ty děti o tom vůbec nemají ponětí. Ti takovéto děti tam musí někdo navést, asi rodiče. A je to právě největší tragédie. Je to asi něco podobného, jako za německé okupace tady vznikla pod vedením Radoli Gajdy vlajka, kam se hlásili čeští nacisté mladí. A nejenom mladí. To jsou v podstatě, řekl bych, stejná pátá kolona, jako byla ta německá nebo česko-německá vlajka, tak v současné době je pátá kolona čeští muslimové, kteří musí poslouchat své imámy podle Koránu a ty mají za úkol zničit všechny státy, všechny národnosti, které nevěří v Aláha. Je to opravdu tragédie. Další mail. Dobrý den, pane kapele, srdečně vás zdravím. Chválím vaše rádio, protože máte dobré pořady. Jsem nevidomý a musím ocenit váš projev a váš hlas. Jste usměvý člověk a pln optimismu a to je dobře. Jen tak dál s vaším vysíláním. Mohu souhlasit s názory, které prezentujete a nemusím souhlasit, ale nebudu sprostý a nadávat vám, protože to se nedělá. Víte, lidé někteří vám nadávají také proto, že nemají co dělat a chtějí si prostě vybít zlost. Ale držte se. Se srdečným pozdravem, Lukáš. Lukáši, díky moc za tento mail. Já si toho nesmírně vážím, protože vím, jak to mají lidé se zdravotním handicapem v současné době v životě těžké. Ale nejenom v současné době, vůbec mají to v životě těžké. Takže díky moc. Tak tadyhle ještě mám jednu věc. Jo, to ne, že to bylo... Aha, to je ještě k tomu, že to bylo z ministerstva kvůli tomu zdanění, že to bylo... Vysloveně mluví daně z příjmu právnických osob. Právnická osoba, to tam mohou napsat, ale podle vyjádření premiéra a ministra financí, takže to jsou zase otázky k těm daním. Ve skutečnosti je to skutečně tak. Mluvil o tom premiér, mluvil o tom už jako ministr financí Andrej Babiš, že tady ty rečet na národní korporace daň z příjmu, daň ze zisku nedaní. Ty peníze to jsou pouze daně z příjmu zaměstnanců plus těch podřízených firem, ale nikoliv daň ze zisku celého koncernu. Takovému další SMSky je jich tady strašně moc. Dobrý večer, pane Kapal. Jelikož mi na sraz vašeho rádia vychází jako vždy pracovní víkend, tak jsem původně nechtěl plýtvat dovolenou, které je málo jako šafránu. Ale když poslouchám ze záznamu, kdo všechno z hostů se zúčastní, je to asi jediná možnost, kdy tyto super lidi poznat. Proto bych měl na vás prosbu. Jelikož ještě nikoho neznám z posluchačů okolo sebe a samostatně se mi cesta na setkání nevyplatí, tak bych vás rád požádal, zda byste nemohl tuto zprávu přečíst veřejně a po případě, kdyby měl někdo zájem svést se se mnou a přispět nějakou menší částkou na dopravu, tak bych vás poprosil, zda byste na mě nemohl případným zájemcům zaslat můj e-mail, který píšu níže, s kým bych se na dopravě mohl dohodnout. Má trasa by byla ze Zlínského kraje, Otrokovice, Kroměříž, Brno. Nebráním se ani za Jižce, někde po trase. Děkuji mnohokrát, s pozdravem Michal z Moravy. Takže vážení,
Přátelé, jestli někdo byste chtěl přijet na náš sraz z vyjmenovaných, tedy ze Zlínského kraje, Otrokovice, Kroměříž, Brno, tak mi napište a já vám přepošlu mail na pana Michala z Moravy a můžete se eventuálně dohodnout a podělit se o náklady na dopravu, protože ono z té Moravy to je opravdu dost daleko. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Ještě jednou Otman Zlínský a já bych to chtěl uzavřít celé tu kauzu s panem Luftem. Já panu Luftovi jsem ochoten osvěžit paměť, protože já nikdy nejdu do éteru ani do mlínice s tím, že bych neměl něco podložené. Takže já, pokud on mě odepíše na mailovou adresu Otman Zlínský, obě dvě jiměké, na centrumu.cz, jsem tam utvět, tak já mu zítra, hned zítra, pošlu konkrétní důkazy, že nemá pravdu, jestli na nic nepamatuje. Buď má něco z paměti, nebo si nechce pamatovat. A co se týče toho pána z východních Čech, tak já souhlasím. Ano, každý má právo na svůj názor, ale jistě, že každý soudný člověk se shodne na tom, že v pořadech pana VK nejde vůbec o názory, ale o jednoduchý akt znemožnit a poškodit SPD. Na tom se každý soudný člověk musí shodnout. A jestliže se nikdo nenajde, který by s těmto sprostým urážkám neohradil, tak to není u mě vlastenec. A já za celou dobu, co to poslouchám, není to pravidelně, tak jsem slyšel pouze jednu paní z Brna, která se důrazně ohradila proti těm výpadům proti SPD a panu Okamurovi a ta byla panem Iráskem ustřihnuta. A tady tyto dva pány, ani pana Lufta, ani pana z východních Čech, ani pana Václava, ani co já paní Janu z Nejtku, nikdy jsem tam neslyšel oponovat panu VK na sprosté urážení SPD. Tak to u mě nejsou vlastenci, ale odpuste ten výraz, ale podělaní pár teček. Mm-hmm. Pane Kapale, všechno dobré a dobrou noc. Dobrou noc. Ano, já v tomto s vámi, pane Otomane, musím si souhlasit, protože máme informaci, že pan VK má za úkol co nejvíce poškodit SPD. Konec konců to bylo taky důvodem toho, že vylhanou kauzu jím způsobenou rozvířil 3 dny před parlamentními volbami, aby poškodil SPD a pokračuje v tom neustále. Konec konců to potvrzuje i pan Joe Doležal, který to v pátek, pokud nevysílá u nás, tak to poslouchá a říká to též, že to je neustále útoky na SPD. A já mám informace o tom, že to je úkol pana VK znedůvěryhodnit a co nejvíce poškodit SPD, ze kterého mají pro jejich program a pro jejich striktní dodržování programu, tak mají velký strach. Takže ty nebudu hodnotit, jak kdo tam vystupuje, já to neslyšel, neposlouchám, a je mi to v podstatě jedno, ale na druhou stranu musím s panem Zlínským souhlasit, že úkol pana VK, takto anonyma, který nemá ani koule na to, aby na opakované vyzývání Tomia Okamury přijel k nám do studia, sednul si vedle Tomia Okamury k nám do studia na vedlejší mikrofon a tady si udělal s ním konfrontační dialog. Tak jestli nás pan VK poslouchá a mám informace o tom, že poslouchá, protože mnoho z našich pořadů, se kterými přijdeme jako první, on potom využívá vyskauzu litium, kdy lhal a jak když Rudé právo tisklo, že to byl první on, není to pravda, je to dohledatelné na archivu, my jsme o litium první mluvili vůbec, když o tom ještě politici neměli ani ánung, tak jsme o tom hovořili už v únoru toho roku, co se to vyprovokovalo. Ale on si z toho udělal svou vlastní kauzu a takových příkladů mu jich mohl vůbec víc. Takže ho znova vyzývám. Tomio Okamura je ochoten se s panem VK utkat z očí do očí ve studiu Beta Svobodného vysílače v
kterýkoliv den, kdy Tomio nebude mít zrovna sněmovnu. Tak a jsem zvědavý, ale takhle já vím, že nepřijde, protože to by to svoje inkognito ztratil a to on si nemůže dovolit, protože on je tak statečný, jenom když je anonymní. Tak. Pepa ze severu píše, že dnešní liberální doba nás záměrně dohadováním dovede tam, kam indiány v Severní Americe. A to jako Slovan Pepa ze severu nechce. Díky, Svobodné rádio. Takže já vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Honza Green z policie Armetuji. Mluvte. Měl bych dvě otázky. Strašně mě rozpíralo, teda, nebo jsem se byl zoufalej z toho, co předvedl ten Kolář na té Praze 6, a že nikdo prostě není schopný mu říct vůbec, co se dělo v 45. A že prostě si může dovolit, že má za sebou toho Hřiba, který dělá primátora, že mu nic neřekne a že není nikdo schopný tady říct pravdu a on si prostě dělá, co chce. On si nemůže takovýhle člověk, který dělá jenom starostu, prostě dovolit si, aby urážel ruský vojáci 45. Mně je jasný, že 68. je něco jiného, ale ty vojáci tady padli za nás a on není schopný ani tohoto pochopit, tak co to máme za lidi. Já jsem to chtěl dát jako otázku, jestli vůbec existuje u nás nějaký právo, který takovýhle nesmysly těm lidem prostě nezakážou. Prostě pro mě to je totální nesmysl. To je jedna věc, nebo jako otázka, a druhou věc bych měl. Já vím, že rád mluvíte, pane Kapal, o referendu. A já už se na to chystám hrozně dlouho. Já mám referendum, mám taky, uznávám, že to je asi nejvyšší stupeň demokracie. A řeknu vám dva příklady, které jsem normálně, a byly to obě dvě referenda, a jsem z toho nešťastný. Vysvětlím. Jsem na obyčejné vesnici a udělali jsme referendum. Posloucháte mě dobře pořád? Ano, poslouchám napjatě. No, a udělali jsme referendum o tom, jestli pojede hlavní cesta trasou A nebo trasou B. Trasa A byla stará, trasa B byla nová. Nikdo jsme trasu B nechtěl, protože byla slibovaná 60 let, nebo 55, to je jedno, a už jsme věděli, že nikdy nebude, tak jsme se všichni přiklonili trase A. A uteklo 10 let a teď my tam nemůžeme ani přes tu silnici projít, protože ten počet automobilů se tak zvednul, že tam prostě je to zoufalý projít. A teď vám řeknu druhý příklad. A ten je úplně zase z jiného soudku. V Anglii udělali před třema rokama referendum o tom, že chtějí vystoupit z Evropské unie a do dneška to nebyli schopni uskutečnit. Co jsou ty politici tak neschopní, nebo já prostě nechápu, že ani jedno to referendum nepřineslo to, co se od něj čekalo. Já ještě řeknu takhle, kdyby z toho referendu třeba v té vesnici bylo jasně dané ještě, protože my jsme vesničani, dobře, já si k tomu přiznám, a bylo tam napsáno, vážení, uvědomte si, že za 10 let ta doprava bude vypadat jináč a přemýšlete o tom, co vás bude čekat. Tak jsme možná uvažovali jináč. O čem to tam nebylo, my jsme si to neuvědomili a vlastně to referendum vlastně nám ublížilo, a ne aby nám pomohlo. Já už budu mlčet, už mluvím dost dlouho. Jináč si pochválit vaše pořady, poslouchám je pozorně a přeju všem posluchačům, aby je to pořád bavilo a všichni se kolem toho Svobodného rádia takhle sešli a mohli poslechnout konečně trochu pravdy, která si myslím, že zní už jenom u vás. Já vám děkuji za všechny podrady. Děkujeme. Děkujeme. A naschle, já se k tomu vyjádřím tedy. Tak zaprvé, máte pravdu, že vás asi v té době nikdo nemohl vědět, že za 10 let se ta doprava zetrojnásobí, ale pokud to bylo opravdu vyhlášeno oficiální referendum, pokud to nebyla jenom anketa, ale oficiální referendum, tak se to zastupitelstvo a ta vedení té obce musí tím referendem řídit. Jestli jste si odhlasovali tu trasu starou, protože jste netušili, že ta doprava bude tak na takový nárůst ty dopravy, tak to zastupitelstvo nemohlo dělat nic jiného, než že tu vůli občanů vyjádřenou v referendech realizovalo. To je k tomu.
Co se týče toho referenda Brexitu v Velké Británii, respektive v Anglii, tak tam musíte to brát z toho, že tam byl premiérem, když byl vyhlášeno referendum, byl premiérem Cameron, což je sociální demokrat, by se dalo říct, který je proevropský. On okamžitě rezignoval a na jeho místo nastoupila stejně orientovaná Theresa May. A ta dělala jako premiérka maximum proto, aby zvrátila rozhodnutí lidového hlasování, tedy Brexit, toho referenda. Dělají to teď v současné době, tam je premiérem Boris Johnson, který chce vystoupit z Evropské unie i za cenu tvrdého Brexitu, teda bez jakýchkoliv dalších dohod, ale levicový, sociálně demokratický většinou, protože Labouristi, Labour Party je strana práce. Labour je anglicky práce. Takže Labouristi to jsou sociální demokrati, to jsou levičáci, kteří chtějí zůstat v Evropské unii, tak ti mu zablokovali, zákonem mu zakázali ten tvrdý Brexit. A já jsem byl velice překvapen, že zpočátku britská královna, která je nejvyšší hlavou státu, takže zpočátku byla proto, protože ona je pro Brexit, takže zpočátku hovořila v tom smyslu, že podpoří jakýkoliv způsob vystoupení z Evropské unie, ale jakmile dostala k podpisu zákon, který přijala sněmovna, parlament britský, který zakazoval Borisi Johnsonovi, tedy premiérovi, tvrdý Brexit, tak královna ho podepsala. Johnson pořád tvrdí, že k 31. říjnu Velká Británie nebo Anglie, protože ono to tam je problematické s Irskem a Skotsko se chce trhnout a tak dále, ale že Velká Británie odejde z Evropské unie. Uvidíme, jak se mu to podaří. Dokonce už jsem tam zaznamenal informace o tom, že se hodlá něco na Borise Johnsona najít tak, aby byl trestně stíhán, odsouzen a uvězněn, čímž by ztratil mandát premiéra. Takže ty Angličani odcházejí tak dlouho proto, že tam není politická vůle k odchodu. Politická vůle. Ale podle lidí, kteří žijí v Anglii a sledují to, konkrétně to byl pan Benjamin Kuras, tak ten, když tady byl u mě posledně v rádiu, tak tvrdil, protože on žije půl roku vždycky u nás a půl roku v Anglii, protože tam má byt, rodinu, teda děti. A tak ten říkal, že kdyby dneska bylo referendum o Brexitu, takže dopadne mnohem a mnohem výrazněji pro odchod. Bohužel, stejně jako v mnoha státech Evropy, téměř řečeno s výjimkou Maďarska, ve všech státech Evropy, státy vlády provozují protilidovou politiku. Provozují politiku proti vůli většiny národa. Od Francie počínaje přes Německo a nás a Slovensko konče. Takže to je k tomu Brexitu. Tak, teď je mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Jana z Nejvíce. Mě to tam nějak vazí, tak nevím, jestli... Já, my vás slyšíme dobře. Jo, tak já se pokusím soustředit. Já jsem si včera poslechla ze záznamu z YouTube projev Emmanuela Macrona a ten projev měl být někdy v květnu. A on se tam zmiňoval v tom projevu na akademické půdě o jeho představách, jak si představuje, jak bude vypadat budoucí Evropa. A já vím, že jste na toto téma hovořil, pane Kapal, ale já to ještě zopakuju. Tak jeho představa je společné vojsko pod velením Francie a Německa, společný rozpočet, společná policie, společná prokuratura a jako perličku
Česku, tak se tam zmiňoval o Velké Británii, že stejně nakonec Británie bude nějakým způsobem jakoby odškodněná a prostě zapojí se, bude se podílet na vedoucí úloze Evropské unie, takže já tyhle ty hrátky, které jsou teď kolem toho Brexitu, tak vůbec neberu vážně, protože to už je upečený, protože Velká Británie, ta bude mít taky hlavní slovo ve vedení prostě Evropské unie. Tak to jsem jenom chtěla jako zdůraznit, aby si to posluchači srovnali v hlavách, protože společný rozpočet, to znamená, že když se znelíbíme nějakým způsobem, tak třeba se u nás nebudou valorizovat důchody nebo jakýkoliv jiný postih prostě finanční, nebudou se dostávat finanční prostředky na to politik. Takže mě z toho, když jsem si to znovu včera poslechla, tak se mi doslova udělalo fyzicky špatně. Tak to jenom tolik. Děkuji za možnost to říct. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já jenom dodám, že malý Napoleonek Macron vycítil, že Angela Merkelová je na tom zdravotně velice špatně a v podstatě se stahuje z té hlavní scény. Vidíme to i podle počtu jejich vyjádření, podle počtu jejich vystoupení v televizi a tak dále. A Macron si myslí, že převezme vůdčí roli Evropy v Evropě. To, co říkal v tom projevu, to je všeobecně známé a v podstatě to, dá se to říci do jedné věty. Macron a německá Merkelová, a tedy Francie a Německo, usilují o super evropský stát pod vedením politiků německých především a francouzských a neuvědomuje si, že to je nástup čtvrté německé říše a že potom budou Francouzi odstaveni z těch vedoucích míst, včetně Macrona, a budou jako jedna z kolonií sloužit německé čtvrté říši, tak jako ostatní Evropa. Bude záležet na nás, na všech a na státech, pokud toto budeme chtít dopustit. Znamená to jednu věc. Konec samostatných států, suverénních států v Evropě. A proti tomu bojuje především ta frakce ID v Evropském parlamentu. Bohužel v evropských volbách, i když posílila mohutně, tak přesto to nestačí na to, aby zvrátila chod toho směřování ke zničení Evropy, tak jak o tom hovořil Macron. A já se domnívám, že čím dříve vypadneme z Evropské unie, tak tím to bude pro nás lepší. Bohužel za současné rozdaných politických karet, především kvůli totálně neschopnému senátu, tak nemáme šanci. Ale je to zase jenom vina nás, občanů, kteří jsme tyto idioty, jak říká jeden ze senátorů, grgaunery, do senátu dostali. Protože kdybychom je tam svými hlasy nedostali, tak by tam nebyli. Ale jinak, pokud se toto bude realizovat, tak musíme zapomenout na suverénní stát. A opravdu, podívejte se, dneska má Francie nejvyšší zdanění vůbec v Evropě. Francouzský venkov se dostává do existenčních problémů. A Česká republika oproti Francii, ale i Itálii, je na tom velice dobře. Když hovoříte s Italy, kteří sem přijdou za práci, nebo s Francouzi, tak oni říkali, no vy se tady máte proti nám krásně. A to je cíl zničit i ty východní země na tu úroveň, na kterou se jim podařilo dostat například Francii. Proto taky vznikl protesty žlutých vest a proto taky Macron neváhá je brutálně potlačovat. Tak podíváme se na další SMSku, já to ani nedoberu všechno, protože to je SMS hrozně moc.
Dobrý večer všem, pane Kapale. Prosím, víte, co brání panu Babišovi, aby navrhl ty daně ze zisku zahraničních firm jako pan Orbán a také dále zrušení působení politických neziskovek u nás? Když o penězích řekl paní Merklové, té je to myslím úplně jedno. Proč pan Babiš neudělá k tomu něco doma? Děkuji a díky z rádio Ema. Já vám to řeknu, paní Emo, velice jednoduše. Já nemám rád pana Babiše, protože je to oligarcha. A každý oligarcha je vydíratelný, protože obchoduje na úvěr. Všechny velký podnikatelé, všichni velcí oligarchové, působící v zahraničích, působí za pomocí úvěrů. Někdy se tomu říká revolvering, jinak další a další věci. Pan Babiš postavil za 1 200 000 000 korun, samozřejmě na úvěr, největší výrobnu umělých hnojiv v západní Evropě, v Německu. A teď ho držejí německé banky, ale ty jsou provázaní s anglickými bankami, Rothschildy, tak ho držejí pod krkem. A proto nemám rád, když do politiky chodí oligarchové, protože ti musí poslouchat, jinak by ho ty banky totálně zničily. On kdyby se jasně postavil a začal rušit neziskovky, které jsou podporované novým světovým řádem, Evropskou unii, Evropskou komisí, panem Serešem, když on se kamarádí se všema členama Evropské komise a unie, má tam dokonce sochu nějakou, nebo portrét, nebo něco takového, tak by ho totálně zničili. On kdyby se jim postavil, tak půjde o žebrácké holy, to si musíme uvědomit, oni by ho totálně zničili. Vzpomeňte si jenom na senátora Václava Fischera. Byl to jeden z nejbohatších Čechů v té době, letecká společnost Fischer tam měla velké jméno, postavil se proti systému a byl totálně zničen. Totálně zničen. Pomocí bank. A banky, Rothschildové, drží Babiše pod krkem. Proto Babiš nic proti tomu neudělá. Proto není dobrým premiérem. Protože musí dělat jenom to, co dostane nařízeno. On se snaží lavírovat. On se snaží přece jenom něco, co slibuje, aby měl preference, tak se snaží se tvářit, že tady něco chce dělat pro lidi. Tady křičí, že přidá lidem 900 a že zase přidá prdlajs. 700 korun bylo ze zákona. On přidal 200 důchodcům. 200, kdyby nebylo jeho 200, tak bychom dostali 700 přidáno, my důchodci, protože to je ze zákona. Taková byla inflace a tak byla podle valorizačních zákonů. Příští rok od ledna 2020 nám přidá každému jenom 151 korun, že zase 700 korun bude ze zákona. Takže on nám přidá 151 korun, ale křičí, že nám přidal 900, a lže. A lidi mu to žerou, protože to nevědí. Tak, jedu na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes psali v novinkách, že chtějí vyškrtnout až polovinu osnov ve školách, že to děti nezvládají. To by mě zajímalo, co tam dělají ve škole. Vždyť toho učiva bylo desetiletí a fungovalo to. Lenka Babincová. A ještě, pane Kapale, to se byla poslední ročník s 8letou docházkou. Teď mají ročník navíc. Lenka Babincová. Je to všechno záměr, prosím vás. Řeknu to jenom jednou větou. Stačí, když Piráti chtějí, aby všichni, kdo se dostanou na střední školy, jakéhokoliv typu, a tam by se měl dostat každý žák, tak aby měli papír o maturitě. Je to naprostá dehonestace výuky. Nemusí nic učit, stačí, když tam budou odsedět a budou mít maturitu. Že nebudou mít žádné vědomosti, to vidíme na samotných Pirátech. Oni mají tituly před jménem, za jménem a neznají vůbec nic. A já se být jimi, bych se styděl, když bych se pyšnil tituly z humanitních oborů univerzit vůbec u nás, protože ty humanitní obory nemají dneska žádnou úroveň. Tak se nemůžeme divit, že chtějí zrušit osnovy. Oni potřebují mít hloupé lidi. Podle sociologů od 70. let minulého století je každá generace dětí, řeknu to lapidárně,
hloupější než jejich rodiče. Každá generace od 70. let. Je to daný, v podstatě já si to vysvětluju tak, že ta naše civilizace evropská, takže dosáhla vrcholu a pomalu degeneruje. A když vidím některé názory těch přispívatelů na ty různé diskuze a těch sluníčkářů a těch demonstrantů, tak těmto sociologům musím dát za pravdu. Tak teď mu zase telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Magda z Prahy. Já už jsem zkoušela 3x volat, ještě jste to nezvedl. Mohu se ještě vrátit k panu Babišovi a ohledně toho zastavení trestního stíhání. Víte, ta celá kauza začala tím, že pan Babiš vyhodil psychopatického náměstka pana Wagenknechta a ten se mu prostě pomstil tak, že on napsal to udání do evropského na OLAF, protože on ty informace měl. Pan Wagenknecht měl pod sebou auditní orgán, který audituje evropské fondy. No a pan Wagenknecht se spřáhnul z Piráty a kandidoval za ně do Senátu. Takže odtud vítr vaje. Ano. Takže já to už, já úplně mám vztek, protože jako mám, znám to pozadí. Vím, že pan státní zástupce už před rokem řekl, že pokud nedodá policie důkazy, tak to trestní stíhání zastaví. Ano, vím o tom. Poslouchala jsem vás, poslouchám vás pravidelně, mám vás moc ráda, přispívám vám už více než rok. Děkujeme. Každý měsíc. Děkujeme moc. Ne, já to jenom... A mám vás moc ráda a opravdu jste úžasný. Teď jsem začala poslouchat ten váš pořad o té kolonizaci. No, pane Kapale, já vás obdivuju, že ve vašem věku jste schopný ještě takový věci dělat, načíst, protože to musí být velká práce, protože já bohužel taky musím toho hodně studovat, ale bohužel studuju takový ty nezáživný. No, nechci říkat to. No, ale ještě vám ještě řeknu jednu věc ohledně pana Bartoše. Nedávno jsem ho, protože občas poslouchám XTV Xavera Veselýho, mívá tam zajímavé hosty, ale kromě jiného tam měl pana Bartoše a můžu vám říct, to bylo 23 minut blábolů o ničem. Ano. O ničem. Vůbec prostě umí už krásně mluvit, je vidět, že prostě v té politice už jede dlouho, ale to bylo o ničem. Úplně o ničem. Ty Piráti, to je neštěstí národa, opravdu. A dokud se to ty lidi neuvědomí, co to je prostě za smoloč s prominutím. Ano, je. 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 Takže tohle jsem vám chtěla říct. Moc vás zdravím. Já doufám, že já bych se tak ráda chtěla podívat na ten sraz. Sice nemám auto, ale jsem z Prahy, takže já myslím, že tam jede autobus. Já taky myslím, že tam jezdí autobus. Určitě sem jezdí autobus. Jo, jezdí, jezdí. Já už jsem se koukala. Takže moc ráda bych přijela, moc ráda bych se s vámi poznámila. Rádi vás uvidíme, paní Magdo. Tak jo, nechci už zdržovat, už koukám, že už je 9 hodin. Mějte se moc hezky, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a těším se na setkání. Mějte se hezky. Mějte se tak hezky a nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, a vzhledem k tomu, že máme 21 hodin a od 21 hodin je tady připravená už na Skypeu Monika Piloni a Soňa Zikmundová s Martinem Dukátem s novinkami, které se dějí v Itálii, tak já musím končit. A dneska pro vás se nemusím, dneska se musíme rozloučit a musím skončit a omlouvám se všem, kteří jste mi napsali SMSky a já se na ně nedostal. Takže já se budu pokusím odpovědět písemně, teda SMSkami. Teď se s vámi loučím a přeji vám, aby se vám i další pořad s Monikou Piloni líbil. Ze studia Beta, dobrou noc.